Začátek prosince se i v letošním roce nesl v obci Chlebičov ve znamení výstavního a zároveň prodejního jarmarku. Pořádáme tradiční vánoční jarmark, na který jsme se připravovali s dětmi poslední měsíc a věříme, že se nám příprava vyplatila a jarmark prozatím sklízí úspěch. Nabídka byla tradičně opět velmi pestrá. K obdivování, ale hlavně k zakoupení byly připraveny předměty z mnoha materiálů. Máme tady prodejce jednak místní, ale jednak i přespolní. Prodáváme tady keramiku, věci pletené, kosmetiku, mýdla, šperky, textil. Pozdravit přítomné, podpořit svým nákupem a popřát krásný advent přišel také starosta obce. Mají to nádherně udělané, opravdu je tady z čeho vybírat. Manželka koupila nějaké květiny a já, protože mám dvě vnučky, tak jsem jim koupil tady nějakého takového pajduláčka, který sněží, tak doufám, že s tím budu mít úspěch. Šikovnými umělci byli také žáci základní školy, kteří pro tuto příležitost vyrobili desítky nápaditých předmětů, ozdob a dekorací. Prostorami voněly dobroty sladké i slané kuchyně, káva i další nápoje. Chtěla bych poděkovat nejenom dětem a učitelům, ale také klubu rodičů, protože tato akce je z velké části organizována také klubem rodičů, kteří připravují občerstvení v kuchyni a v jídelně. Je tady plno lidí, přišla se tu podívat i škola, jedna třída z Velkých Hoštic, kam naše děcka potom od 6. třídy chodí, takže myslím, atmosféra nádherná, všichni jsou spokojeni. Já už mám vybráno, koupila jsem si vánoční hvězdu a také jsem si koupila právě od místního prodejce výborné paštiky. Z Chlebičova Radana Doležilová.